techniku od Sony používáme možná 13 let. Vlastně naše první kamera byla značky Sony, tenkrát to byla ještě taková ta malá mini DVčková kamera. Od té doby se to hrozně posunulo a my tu techniku používáme dodnes, takže si hrozně vážíme možnosti spolupráce právě se Sony. My ve Full Face točíme hlavně outdoorové sporty. V posledních letech to bylo zejména lyžování a mountain biking. Ale když jsme hledali, kde naplno vyzkoušet a otestovat potenciál bezzrcadlovek Sony, tak nás napadl triatlon. A když triatlon, tak náš kamarád Honza Kubíček. Za mě triatlon byl skvělá volba. Jsou to tři sporty ve třech různých prostředích. A díky tomu jsme si mohli vyzkoušet spoustu nových kamerových postupů. Ta cyklistika nebo to běhání, to jsou věci, které důvěrně známe, ale ta plavecká část, to pro nás bylo něco úplně nového. Sony bezzrcadlovky používáme už od jejich první generace a v poslední době rádi pracujeme s A7 III. A já osobně, kromě její váhy a velikosti, na ní oceňuji její výbornou obrazovou kvalitu, která je srovnatelná s profesionálníma kamerama, jako je FS5 nebo FS7. Gimbaly všeho druhu jsou dneska hodně oblíbený a my je samozřejmě taky rádi používáme. V tomto případě oceňujem hlavně to perfektně fungující automatické ostření, který Sony těla a Sony objektivy nabízejí. I v případě, že je tam nasazený nějaký delší sklo, tak to perfektně funguje a kameraman se prostě může starat jenom o kompozici a zbytek za ně udělá ta technika. I když často pracujeme v těžkodostupném terénu, tak se snažíme úplně nerezignovat na tu klasickou filmovou řeč a proto sebou často taháme jeřáby a slidery. A díky tomu, že ta technika je takhle lehká, tak i ty stativy a slidery můžou být o něco lehčí a méně robustní než u klasické filmové techniky. Často pracujeme v podmínkách, které nám vždycky úplně nemusí hrát do karet. A proto je pro nás důležitý, aby na tu techniku byl vždycky 100% spoleh.